Ahoj, vítám vás v Readok společně s Blair, kde se dneska Tak ještě jednou. Ahoj, vítáme vás v Readok, kde se dneska společně s Blair podíváme na naše pelíšky Perfection od Readok. Tak za mnou vidíte hned všech 5 velikostí, od nejmenšího, kde leží Blair, a největšího. Tak, podívejme se teda zblízka na to, co dokážou tyhle pelíšky. Tak, vzhledem k tomu, že jsou s odolným látky Cordura, tak se Blairinko zůstaň. Pardon, technická porucha. Vidíte, pes do toho prostě chce jít. No, takže to jsme vlastně chtěli vám říct, že jsou úplně super a že ten pes prostě tam vydrží strašně dlouho. A chce jít prostě z pelíšku do pelíšku. Neuspokojí se jenom z jednou, takže rovnou bych koupila 2. Každopádně jsem vám chtěla říct o tom, jak jsou pelíšky Perfection úžasný. Vzhledem k tomu, že jsou vyrobený z Cordury, což je odolná látka proti poškrábání i vlastně nečistotám, můžete vlastně ty chloupy jednoduše takhle odstranit i rukou nebo hadříkem. Boky vlastně lemuje kvalitní ekokůže, takže stačí mokrý hadřík a je to všechno pryč. A což je úplně nejvíc super nebo perfekt na tomhle Readok Perfection pelíšku jsou tyhle postranní zipy, které vlastně jsou po celém obvodu pelíšku. A vlastně můžete ten pelíšek celý takhle vyjmout z těchto tubusů a to se dá udělat po celém obvodu a ještě vlastně i uprostřed. Můžete vyjmout celý ten vnitřek a krásně se to dá vlastně vyprat jak v pračce na ručním praní, tak i vlastně třeba v ruce. Je to na vás. Takže určitě doporučuji se podívat na naše webové stránky readok.cz, kde najdete spoustu dalších pelíšků od Readok, jak barvy, tak i velikosti. Tak jo, tak se mějte hezky a zase na viděnou.